Kopni to, jo, uděláme celý, celý výrobek. No to je celý to nesmí šarmínku, já myslím, že ty vždy bys to dál. Ne, tak to, tak vody nedám. Já spadnu na zem. Arbišku, jaký si dáš zeličko, červený nebo bílý? Ne, zelí to. Kámo, je bílý. Bílý taky. Bílý. Jo? Já taky bílý. Tak jo. Yeah. Já taky bílý. Já taky... Červený, jo? Jo, prima, tak už vás to točí, krásný. Prima. Jo, dobře, děkujeme. Všechno to jde krásně, mám to stopnout teda, jo? Nepij tolik. Slyšela jsi? Děkuji. Výborně. Ještě si to půjdu po to. No, to se říká. Jde to zkusovu. Je vás to zalíbilo. Mamínkat. Ačičku. Má plnou pusu, Evičko. Tak co, Ačičko, chutná ti to? Holtičko. Armičko, co ty? Masičko.